Návod k instalaci držáku pro telefon v autě F20. Nainstalujte obrácený háčkový držák na ventilátorovou mřížku a přitlačte jej pevně. Posuňte matici přes kulatou kloubovou spojku, zarovnejte držák a přitlačte jej pevně do místa. Přitlačte matici, abyste dokončili instalaci. Pokud potřebujete rotační funkci, odemkněte sponu na zadní straně držáku. Po instalaci bude rotační funkce k dispozici. Problém: zařízení se otáčí při stisknutí aktivačního tlačítka. Příčina: zadní zámek je odemknut. Manuálně obnovte, jak je ukázáno v videu, otočte držák 2 úplné otáčky vpravo, nastavte jej do horizontální polohy a poté zkontrolujte, zda funguje správně a otáčí se normálně. Pokud ano, instalace je úspěšně dokončena. Verze s aspiračním ventilem, instalace. Verze s aspiračním ventilem, instalace. Umístěte matici na zadní straně držáku na kulatou kloubovou spojku. Přitlačte držák pevně do místa a přitlačte matici. Otočte držák 2 úplné otáčky vpravo pro obnovu. Zkontrolujte, zda funkce otevření lomítko zavření a rotační funkce fungují normálně. Při připojení k portu Type-C je aktivována bezdrátová nabíjení pro kompatibilní telefony. Navíc lze telefon nabíjet přímo přes kabel. Pro dotazy během instalace nebo používání kontaktujte zákaznický servis pro řešení.